Poznejte fascinující život a dílo největšího pohodáře Hollywoodu. Samuel Lee Jackson, ikona s hvězdnými rolemi, které zanechaly nesmazatelnou stopu ve filmovém průmyslu. Od spolupráce s režiséry jako Spike Lee a Quentin Tarantino, po nezapomenutelné hvězdné války a superhrdinské filmy od Marvelu. Život a filmy Samuela Lee Jacksona. Objednejte na knihy dobrovský.cz.